Ahoj, tak vás všechny srdečně zdravím u dnešního bilančního livestreamu. Rozhodl jsem se, že tak jak jste mě mnozí žádali, jak jste mi mnozí dávali dobré otázky, že uděláme ten stream, kde si ty hlavní věci zodpovíme. Ten čas jsem vybral schválně proto, že si to pak v klidu můžete pustit na mém profilu. Jo. Takže já zítra odjíždím po 2 měsících do Česka a to je v mnoha ohledech podobný, jako když odjíždíte z chalupy. No, prostě uklidíte po sobě, vyperete, prostě to není nic zajímavého a to děláte každý. Podle toho, jak tu chalupu máte sofistikovanou, tak se to blíží té lodi. Jedna věc, která se ale liší, je připojení na elektrickou energii. Vaše chalupa je s velkou pravděpodobností trvale připojená na zdroj proudu a pokud schazujete pojistky, tak to děláte z nějakých důvodů prevence. Tady, když se podíváte, tak tohle je naše elektřina a tohle je sousedova elektřina. Jo? To znamená, za vaší nepřítomnosti na lodi je docela běžný, že někdo z nějakého důvodu vaší loď odpojí. Ale vy máte 12V i 24V okruh, pořád připojený k nabíječkám a pokud byste se dostali do téhle situace a neměli vypnutý pojistky, tak víte, že ten 12V i ten 24V okruh za 2 dny vybijete a kupujete nové baterky, což v našem případě je 12 105 ampérových baterek, což jako pocítíte na kapse. Jo? Čili hlavní, nejdůležitější věc, na kterou nikdy nesmíte při opuštění jachty zapomenout, je většinou to ty jachty mývají vždycky u toho východu. V našem případě je to za těmahle dvířkama. Nikdy nesmíte zapomenout na to odpojit všechny systémy na lodi od těch systémů na pevnině. Jo, takže to je jediná věc. Jestli zapomenete vysypat ledy z ledovače nebo neodmrazíte ledničku, tak si jenom uděláte potom sami sobě pakárnu při návratu, ale nepoškodíte si loď. Jo? Takže jedinou věc, kterou nesmíte nikdy zapomenout, vypnout baterky. A tady asi moje jediná kritika na téma Aciroviň. Oni tady mají takovou policy, kterou mají ve smlouvě a nic s tím nejde udělat, že ty lodě připojují na zdroj proudu jenom na 1 den v týdnu. Jo, to samozřejmě neplatí, když jste vy na lodi, ale když tady ty lodě jsou osamělí, jako tady AH Oceán, tak vy podepisujete, že souhlasíte s tím, že 6 dní v týdnu je ta loď odpojená a jenom na 1 den na 24 hodin vám ji připojí. Oni to nedělají kvůli tomu, aby ušetřili elektřinu, protože oni neušetří nic, ale dělají to kvůli tomu, aby minimalizovali riziko požáru. Jo, na těchto nových lodích, jako je ta Absolutka vedle, nebo na naší lodi, k tomu pravděpodobně nedojde stejně, jo. Ale tady na tomhletom starodávném Portofínu, který skutečně tady visí bez pozornosti už 2 roky, může k tomu požáru dojít. Proto ta loď je odpojená od proudu, jo. A vy z vás, kteří jste letos sledovali, co těch malérů na tom moři nastane, tak víte, že ty lodě hořejí opravdu velmi dobře, bohužel. A v okamžiku, kdy chytne tahle věc, tak tady schoří celý ten dok, takže namátkou lodě za miliardu. Jo, takže ta Marina to dělá přesně z tohohle důvodu, nejde s tím nic udělat, nejsem schopnej s nima za žádných podmínek domluvit prostě změnu v tomhletom. A co to prakticky znamená, jo? Prakticky to znamená, že ta životnost těch mých baterek, která by teoreticky měla být třeba 4 sezóny, tak díky tomuhle já o 1 sezónu přijdu. Takže já ty baterky jsem nucenej
vyměnit ne po 4 sezónách, ale už po 3 sezónách, což je nějaký finanční dopad a je to zlo, ale skutečně tohle je věc, ve který Aci Roviň prostě neustoupí a buď tady chcete být a je to takhle, nebo tady nechcete být a je to jinak. OK, tak pojďme už k vyhodnocení téhletý sezóny. Já začnu od toho neuralgického bodu. Vy si pamatujete, že nám začal na Lastovu zlobit generátor, dojeli jsme s ním ještě z Lastova v funkčním stavu na Vis, tam jsme ho pochopitelně vypli, protože jsme tam byli 3 dny na elektrické energii z pobřeží, pak jsme přijeli do Splitu, celou cestu ještě fungoval a ve Splitu teda slavnostně umřel, jo. Luci a Pepovi to bylo jedno, protože umřel ten den, kdy oni odlítali do Česka a mně to v tom Splitu bylo taky jedno, protože jsem si myslel, že to bude závada, kterou vlastníma silama odstraním. To znamená, zjistil jsem, že generátor sežral trochu chladiva, to jak víte, díky Kegal taxi jsme jako sehnali. Koukal jsem, že i sežral trochu oleje, tak ten jsme vyměnili a pak měl jednu technickou závadu, kterou tady nebudu rozvádět a tím, že přijel můj kámoš Ivo, který je jako opravdu neuvěřitelně technicky zdatný, tak jsme si mysleli, že tu technickou závadu odstraníme a neodstranili. Jo. Takže od toho, myslím, 26. srpna, což bylo pondělí, což zítra to bude týden, tak jsme bez generátoru, což dost výrazně ovlivnilo naše cestovní plány. To znamená, nemohli jsme dělat to, co děláme nejradši a kvůli čemu tady vlastně jsme, to znamená vyset někde na kotvě, na generátoru, jako osamělí trosečníci, ale museli jsme vlastně vyhledávat pohostinnost marín a ještě navíc marín s vysokým příkonem proudu. Což kuriózně třeba ta nádherná Martinis Marky Marina nebyla. Tam jsme viseli na opravdu takový polomizerný 16 amperový zásuvce a nemohli jsme ani pouštět všechny spotřebiče zároveň. Jo. Takže z té šolty si pamatujete, že jsme měli namířeno napřed na Malý Lošíň, na Cres a do Rovině, ale protože ani na Malém Lošíni nejde udělat rezervace stání a už vůbec nejde udělat rezervace stání s 32. A teď já jsem si představil, jak tam přijedem po těch 5 hodinách plavby a zase se tam budeme trápit, tak jsme místo 5 hodin plavby udělali 11 a z toho z té šolty jsme přepluli za 1 den v pohodě tady do naší domácí Aci Mariny Roviň. Takže nám to vlastně nějak strašně nevadilo, jsme tady strašně rádi, Roviň máme rádi, je to moje domovská marína a neměli jsme fakt velkou křivdu z téhle změny plánu, jo. Co bych dělal, kdyby to bylo na začátku nebo uprostřed sezóny, no tak by ten generátor samozřejmě nechal opravit, jo. Miloš Bichl během 2 dní tu vadnou součástku sehnal, byla to taková kombinovaná nerezová věc, která přijde na přívodu chladící vody a má za úkol kontrolovat právě tlak této chladící vody. Čili ten generátor měl závadu na tomhle senzoru, Miloš ho za 2 dny sehnal a vyměnit bychom ho bývali zvládli sami, protože to je fakt uvolnit 2 pásky, nahradit věc, nacvakat to na elektriku a utáhnout. Jo. Takže kdyby se to stalo na začátku sezóny, tak bychom pravděpodobně prostě tu věc vyřešili za 2 dny jednoduchou opravou, ale protože tady jsme měli celkem 3 dny k dispozici, tak jsme nechtěli 2 dny z nich strávit opravou. A náš kámoš generátor, vy víte, že tady běžel 2 měsíce vlastně bez zastavení. Jemu to nevadí. Jo? On má garantovanou dobu, po kterou nepotřebuje zastavit 600 hodin. Takže není to o tom, že já bych ho přetěžoval nebo nepřetěžoval. Ten generátor od toho Kohleru, to je skutečně světový vůdce těch generátorů. Používá se to v nejrůznějších aplikacích, samozřejmě na lodích, ale ve Spojených státech je úplně běžný, že se to používá jako primární nebo sekundární zdroj energie. A je to fakt jako dobrá věc. Není to úplně jaderná fyzika. Ty motory, který ten Kohler používá, jsou od Yanmaru
a mají takovou jednu zvláštnost, že pod zvyšující se zátěží nezvyšují otáčky. Jo? Ten motor jede furt stejně a ať ten generátor za ním je připojený nebo není, tak ten motor jede furt stabilně, což je přesně to, co pro tuhle aplikaci potřebujete. Takže my jsme s Milošem zvažovali dvě varianty. Jedna varianta je pořídit nový generátor. Tak pro ten výkon generátoru, který já bych tady potřeboval, tak se bavíme o nějakých 30 000 euro. Jo? Čili je to docela už jako drahý zařízení a je to varianta, kterou si život vynutí v případě, že vám ta věc prostě odejde. No tak když to umřelo tak, a nedá se to opravit, tak prostě vám nic jiného nezbyde a to je život. Jo? My naštěstí v této pozici zdaleka nejsme. My prostě musíme udělat jenom generálku té věci. Druhý problém při... A tady jenom tohle vypnu. Druhý problém, který ta výměna toho generátoru za novej má, je, že dodací lhůta Kohleru je 14 měsíců. To znamená, já když bych ho dneska objednal, tak bych stejně na příští sezónu ho neměl. Takže jsme tuhle cestu úplně zavrhli. Uděláme prostě opravdu generálku, což se vlastně neliší od generálky jakýhokoliv jiného spalovacího motoru. To si umíte asi všichni představit. Určitý trouble je v tom, že tu věc nemůžete dělat v té motorárně, tu generálku musíte to vyndat. Když u toho budu, tak vám z toho udělám video, protože ten generátor se musí odstrojit a na vejšku opravdu na milimetry vytáhnout tady tudy ven, prostě nějakou ještěrkou s nějakým systémem, který jako umíme s Milošem, takže je to řešitelný. Takže náš kámoš generátor, který byl tady jako opravdu naším velkým hrdinou, tak dostane tu péči, kterou má mít a bude to v pohodě. Jo. Kdo naopak byl velkým vítězem této sezóny, byl Autopilot. Vy z takových mých jakoby kusejch řečí víte, že já na toho Autopilota jezdím hodně, v podstatě všechny ty dlouhé přejezdy a jakože třeba z té Šolty je to opravdu 10 hodin, 11 možná, tak by vás nebavilo to kormidlo držet furt v ruce, takže ten Autopilot fungoval skvěle. Jo? Neměl jedinou závadu, neměl žádný problémy s kalibrací, s ničím, to znamená držel perfektně rovně stopu. Na naší první lodi se nám stalo, že nám taky vykazoval problémy, takže ta loď jede furt takhle. Vám se zdá, že to nevá. Tyjo, když jedete 5 hodin cikcak, tak už to jako nebaví nikoho, jo. Takže Autopilot byl náš velký hrdina, dělal přesně to, co dělat má a dál mi to potvrdilo, že ani u 15 let starý lodi nemá smysl vydlabat z lodi ty navigační věci a dát si tam nový jenom kvůli tomu, že jsou s většíma obrazovkama a lesklý. Jo. Prostě Autopilot opravdu velký hrdina a úplná pohoda. Druhý hrdina, výrobník vody. Existují dvě velké firmy, které ty výrobníky vody dělají, HROčko a Idromar. My máme ten italský Idromar a ten jsme teda repasovali hned, když jsme loď přebírali před 2 lety. Věděli jsme, že ty výrobníky vody jsou hrozně senzitivní a nevěděli jsme, jakou údržbu jim dávali předchozí majitelé, takže ten Idromar jsme okamžitě repasovali a už druhou sezónu běží úplně bez škytnutí. Prostě každý den tady vyrobí 200-300 litrů vody, kolik prostě je potřeba a běží úplně skvěle. Tady bych se chtěl na chvíli vrátit k tomu tématu toho odchodu z té chalupy. Jo? Když odejdete z chalupy, tak buď máte souseda, který vám tak po očku jako se dívá, že je tam všechno v poho, anebo ho nemáte a máte tam nějaký kamerový systémy, anebo prostě jenom to berete, že to dobře dopadne. Jo? K jachtě takhle přistoupit nemůžete. Na tu jachtu za těch 10 měsíců, kdy já se sem dostanu velmi sporadicky, jsem jednou za 10 dní až 2 týdny pokaždý musí někdo přijít.
Když to neuděláte, tak dopadnete s těma propadlýma dveřma přesně stejně jako to Portofino vedle. Jo? To namáhání té jachty, která tady stojí, vystavená ze spoda té slané vodě, ze zhora racčím hovnům, větru, prostě všemu, je neuvěřitelný a nevídaný. To jako laik si to těžko představí. Jo? Takže já tady mám právě od Miloše Bychla v rámci naší servisní smlouvy i to, že sem jednou za 2 týdny vždycky někdo přijde. A teď proč je to důležitý v rámci debaty o watermakeru? Ten watermaker musíte jednou za 2 týdny pustit, protože když to neuděláte, tak zhruba po měsíci, po 2, ty mikroskopické membrány, které vlastně umožňují to, že vám to ze slané vody udělá sladkou, tak odejdou a jdete koupit nový. Jo? A zase jste v tisících euro. Dá se to řešit winterizací, to znamená, že se ten watermaker jako předepsaným postupem zaplaví velmi agresivníma chemikáliema, který tomuhle zabráněj, ale vlastně si tím teda znemožníte přístup na loď v té mimosezóně nebo používání toho watermakeru a to já nechci. Takže v rámci kontraktu z Bychle Yacht se tady jednou za 2 týdny vždycky někdo zastaví, vyvětrá, proleze celou loď, podívá se, že všechno je v pořádku a pustí ten watermaker. Existují řešení vzdálené kontroly té jachty, protože když jsem vyprávěl o tom, jak vám ta marína vypíná ten zdroj proudu, tak já jsem na minulý lodi měl hardwarově, softwarový řešení, který mi 24/7 hlídalo stav baterií a jediný, co se vlastně stane, že jste v Praze uprostřed jednání a přijde vám notifikace, že vám poklesla baterka na lodi 1000 kilometrů od vás. Tak to je fajn, že tu notifikaci máte, je to lepší jako mít, než nemít, ale stejně tam musíte někoho poslat. Jo? Takže já jsem všechny tyhle ty vzdálený systémy kontroly, kamerový, internety věcí, všechny tyhle ty věci, které jsem na minulý lodi měl, který tam hlídali kde co, tak jsem na tuhle loď nedal, protože zkrátka ta kontrola tím profesionálním zrakem někoho, kdo tomu fakt rozumí, je nenahraditelná a my sem musíme stejně kvůli tomu watermakeru čas od času stejně jako se jít podívat. Jo. Asi víte, pokud jste viděli aspoň jedno moje video z přistávání nebo z vyplouvání, tak víte, že bez dálkového ovládání lodi bych tady byl jako bez ruky a to je podcenění. Já bych tady byl jako bez několika rukou, protože ať na charter jezdíte, ať jste majiteli nebo hosty na majitelských jachtách, nebo jenom sedíte na rývě a díváte se na lidi, jak přistávají a vyplouvají, tak vidíte vždycky, že to je zadání pro část posádky. Málo kdy vidíte kapitána, jako jsem já, který to dělá všecko sám, to znamená od toho vlastního manévru přes vyhazování lán až po tahání mooringu. Jo? Většinou je to tak, že pan táta sedí v kokpitu a paní máma tady běhá s mooringama, jo? Což my takhle halt doma naštěstí zavedený nemáme. Takže dálkové ovládání fungovalo úplně famózně. Mám 3. loď, mám od stejné firmy 3. dálkový ovládání na té lodi a já bych tady bez toho nemohl fungovat. Jo? To není nějaká moje rozcapenost, to je věc, bez které já tady nemůžu žít a ve srovnání s hodnotou té lodi, nebo řekněme třeba s cenou toho generátoru, říkali jsme, že generátor stojí 30 000 euro, tak to dálkový, včetně všech systémů, protože samozřejmě to musíte napojit na řídící systém té lodi, tak to dálkový stojí 5 000 euro, jo? Takže jste jako v úplně jiném vesmíru. A jak říkám, já bych to nemohl používat. Takže ještě jednou, čest našemu generátoru, odjel s náma až na 3 dny celou sezónu a na příští sezónu bude zase mladík. A úplný hvězdy, který nás prováděli celou sezónou, watermaker, autopilot a dálkový ovládání. Bez těch bych tady fakt nemohl být. Jaký nás čekají upgradey na příští rok, který nejsou vyvolaný závadama, ale tím, jak tu loď používám. Vy víte, že na připojení k pevninské elektřině mám bezvadný systém elektrického navijáku, takže tady s tím lanem nemusím běhat, s tou prodlužkou nemusím běhat jako pako.
ale odvinu si ty prodlužky tolik, kolik potřebuju. Sunseeker dodává nějaký metry, které jsou naprosto dostatečný v situaci, jako je tady ta marína. Tady, ať stojím na jakýmkoliv místě, tak těch pilířků je vždycky tolik, že to v pohodě dosáhne. Ale na spoustě těch venkovských městských mall to tak není. A já, když už do toho města jedu, tak chci být na tom proudu, nechci tam smažit ten generátor a obtěžovat tam okolí i sebe. Jo. Takže jako jeden z úplně triviálních projektů nahradíme tu stávající prodlužku, která má 15 metrů, tak tam fláknem 40 metrovou, protože ten zásobník uvnitř lodi na to dimenzovaný je, takže fakt se jenom koupí delší kabel s koncovkou. A to nám umožní, že až budeme stát příště na visu a nějaký neomalenec nám tam zabere naší zásuvku, já se s těma lidma fakt jako nechci přetlačovat, tak si to popotáhneme prostě někam dál a nebudeme mít křivdu z toho, že stojíme na vyčubený 16. Jo. Věc, kterou mi Miloš říká celý ty 2 roky, je, abych ten 12V systém monitoringu, což je tohleto, já tady vidím jenom informace o 12V systému, tak Miloš mi od začátku říká, že to je blbě, že mě nebude bavit líst do té motorárny a ať si to doplním i o 24V. Tak přes zimu to uděláme, dáme tam integrovaný, hezký, barevný prostě panel, na kterým budete vidět oba dva ty okruhy a budete tam mít veškerou diagnostiku, takže člověk nebude opravdu muset lézt do té žhavý motorárny. Jo. Ruku v ruce s tím jde debata o bateriích. Chci ještě jednou moc poděkovat všem z vás, a bylo jich fakt mrak, který se v těch baterkách vyznají a který mi dávali různý návrhy na vylepšení těch vlastních baterií. Na tohle téma chci vysvětlit, proč to nejde. Jo? Všechny ty moderní baterie, teď myslím ty jednotlivý akumulátory, které do těch battery boxů patří. A ještě jednou připomínám, že my jich máme 12 105kových, takže se bavíme fakt docela i o penězích. Jo? Tak spousta z vás, který do toho děláte a máte na to firmy, tak mi říkáte, hele, kupte si tady tyhle baterky, oni jsou sice o fous dražší, ale nevydrží 3 roky a vydrží 5 let a vlastně se to ve výsledku vrátí. Jo? Já tím, že jezdím od roku 18 v elektromobilech, tak jsem, řekněme, takový jakoby poučený laik, vůbec si nehraju na odborníka, to zdaleka nejsem, ale vím, na rozdíl od jiných laiků, na co se v této situaci musím ptát. A takže se vždycky ptám, a jaká je pracovní teplota těchto nových technologií. A často je to tak, že ty baterky fungují do 50 stupňů Celsia a tím je to pro mě nepoužitelný, protože vy víte, že já v té motorárně na baterkách jako takových mám vždycky při provozu přes 50. Jo? Já tam mám 52, 53, 54, různě se mi pak ty dobíječky odpojujou při vyšších teplotách, ale vyměnit to za akumulátor, který se vypne v 50, je pro mě no go, protože přes těch 50 tam mám pořád. Jo? Druhá věc, druhá debata, kterou bychom na tohle téma mohli mít, je vlastně chemie těch baterek. Já zase z těch velkých elektroaut jsem zvyklý na obrovský li-ion články a dneska si takovouhle věc můžete koupit i v tom 12V provedení, ale tím, že tomu zase o fous víc rozumím než běžný like, tak to přesně neudělám a tady je prostě opravdu ten důvod jedině ta bezpečnost. Lajkové říkají, že ty li-ion články snadno hořejí, ne, to je blbost, takhle to není, ale mají nectnost, která spočívá v tom, že všechny ty věci, které cokoliv potřebuje k hoření, tak obsahují sami uvnitř. To znamená, spousta hasících technologií spočívá v tom, že omezíte přístup kyslíku a máte uhašeno, jo? Ale ten li-ion článek neuhasíte, takže já například, když bych tady dal li-ion články a i kdybych zaznamenal počínající požár,
tak žádná hasící technologie ten počáteční požár Li-ion baterek není schopná uhasit, kdežto moje technologie, kterýma samozřejmě ta loď vybavená je, a budeme to znova certifikovat na tuhle sezónu, celý ten hasící systém z motorárny vykucháme, odvezeme do specializované dílny, kde nám naplnějí novou tu směs hasící, dají nám nový certifikáty, protože já na tohle jsem opravdu psycho. Tak kdybych si tam dal ty Li-ion baterky, jak tohle nemusím dělat, protože ty Li-ion baterky prostě nejdou uhasit. Jo? Takže vrátíme se k tomu, že pravděpodobně při reinstalaci toho monitorovacího systému všech těch 12 akumulátorů nahradíme, tak pokud máte někdo nějaký skvělý nápad, ale prosím vás na námořní instalace. Jo? To, že to má Franta na dílně, pro mě není informace. Potřebuju, kdo to máte na lodi, kdo jste na tom odjezdili sezónu, nebo kdo jste to někomu na loď dodali, tak vůbec neváhejte, miluju ten feedback od komunity a fakt mi napište, co byste udělali vy a co víte, že funguje. Jo? Poslední věc je strašně zajímavý téma. Možná si vzpomenete, že když jsme přijeli poprvé na Pipo, to znamená na Brač, tak jsem několik hodin po příjezdu musel nechat běžet větráky od motorů, který tam jsou samozřejmě od výrobce a mají za úkol to dochladit ty motory po ukončení jízdy na nějakou ličtější teplotu, což většinou typicky je nějakých 5-10 minut, jo? Protože ty motory, znova připomínám, jsou to 3 tuny železa v našem případě, takže ty motory se rozžaví na nějakých 90 stupňů a vychládají tam 3 dny, ale to jim nevadí. Komu to ale vadí, je právě ta elektrická instalace kolem a je to jako nesmírně zajímavá filozofická debata. Celá ta jachta je nastavená na pracovní teploty v poměrně úzkém tolerančním pásmu. Já už jsem říkal, že baterky se v klidu dobíjejí při 52 stupních, ale při 55 se vypnou. Jo? Chápali byste při 75 laicky, ale fakt chci říct, že ty toleranční pásma jsou tenoučký. A já jsem letos a další jachtaři, s kterými se bavím, zaznamenal nevídaný jev, že ta teplota toho moře tady v Chorvatsku a toho vzduchu se ohřála tak, že ty lodě začínají z těch tolerančních pásem vypadávat, přátelé. To znamená, to, co se mi tady 15 let bez problému chladilo, tak se mi přestává chladit. Jo? A nejenom mě, ale všem prostě. Je to fakt důsledek globálního teplování, chci o tom pak ještě mluvit, protože to je jako věc, kterou já tady vidím z první ruky. Já jsem tady živoucí příklad toho, jak změna teploty moře o 1 stupeň, o který Václav Klaus řekne, že to je dobře, že ho aspoň se mu prohřejou klouby, tak nemáme nikdo představu o všech těch implikacích, než je vidíme z první ruky. Takže to ovlivní život v tom moři, to by asi napadlo páťáka, ale že to ovlivní všechny ty technologie, které s tím mořem mají co dočinění, mě ne, že napadlo, ale vidím to tady z první ruky. Jo. Takže o čem uvažuju? Já mám skipperskou kajutu, to znamená za touhle sedačkou vy víte, že je prostor, kde může bydlet skipper, má tam koupelnu, postel by tam mohl mít a kromě jiného tam je klimatizační jednotka, tak aby si ten skipper tam mohl dělat příjemný klíma. Ta klimatizační jednotka se ale fyzicky nachází v motorárně, protože do toho skippera by se nevešla, on by tam nechtěl mít hučící věc u hlavy. A já přemýšlím o tom, což je teda mimochodem skvělá zpráva, jo? Protože kdyby ta klimatizační jednotka byla fyzicky v tom skipperovi nebo kdekoliv mimo motorárnu, tak mám vyřešeno, protože zavedení toho studeného vzduchu z té klimatizační jednotky by znamenalo narušení firewallu té motorárny a to, jak mě znáte, víte, že já bych nikdy neudělal. Jo? To radši koupím každý druhý rok nový baterky, než abych tady kompromitoval bezpečnost. Ale tím, že ta jednotka stejně je v té motorárně, tak zkusíme přes zimu vydesignovat řešení, který by tu motorárnu díky té klimatizační jednotce dochlazovalo. A my tohle řešení máme, my ho můžeme udělat
ale bude to obrovská výzva pro majitele starých, nových, jakýchkoliv jachet, protože dostávat ty motorárny do toho tolerančního pásma, na který jsou navržený a zkonstruovaný, bude čím dál tím větší problém. Jo? Takže o tomhle intenzivně přemýšlíme. Co jsme rozbili na lodi za letošek? Hele, nic. Já jsem neodřel nikoho, já jsem tady nic neulomil, já jsem tady nic nevybrindal. Dostali jsme jednoho boďara od nějakých plachetničářů na začátku sezony, u čehož já jsem ani nebyl, ale bylo to tady v ACIčku, tady prostě ta sousední loď. Při připlouvání do nás ťukli, takže Marineros si od nich vzali pojistku, naše pojišťovna to vyřizuje. Dobrá zpráva je, že nám se díky tomu nenavýšila cena pojistky. Abyste měli představu, pojistka na naší loď ročně, což my máme full kasko a odpovědnost, tak je řádově 6 000 euro na tu sezónu. Je to v celku logický, jo? Protože cokoliv, co si na té lodi rozbijete, tak je drahý a s tou lodí neobratný kapitán dokáže napáchat na drahý sousední lodi nebo na vybavení toho moře jako neuvěřitelný škody. Jo? Takže já jsem na lodi nic neudělal a žádný škody tady nevznikly. Jo? Pokud jste mě sledovali, tak víte, že tohle je moje domovská marína, ale že celé léto jsem strávil v Dalmácii. Do té Dalmácie dolů jsme jeli na 2 rundy, to znamená, zastavili jsme se za Milošem a jeho rodinou na Žutu, což zase vy, co to znáte, tak víte, že to je zhruba na úrovni Zadaru, takže na půli cesty roveň Split. A tam jsme se zastavili ne proto, že bychom jako dál nemohli jet, ale protože se máme strašně rádi, jsme fakt za ty léta rodinní kamarádi, známe se rodiny, prostě rodiče, všecko možný. A 2 dny jsme tam s nima tábořili, bylo to hrozně fajn. A odtud jsme pokračovali do Splitu. Zpátky jsme de facto ze Splitu, protože ta šolta je vlastně ve Splitu, tak zpátky jsme to dali jedním brzem, ale tyhle ty 2 cesty, když napočítáte, tak je to 20 hodin, jo, plavby. A průměrný evropský jachtář dělá za sezónu 50 hodin motorové plavby. Tak já z těch průměrných 50 hodin buď teda 20 věnuju týhle přeplavbě, anebo si o 20 navýším tu kvótu. A vy mi můžete říct, hele, bráško, proč nejseš, když ty to tak strašně baví v té Dalmácii, proč tam nejseš? Proč jsi tady v rovině a pak se trmácíš 10 hodin dolů a 10 hodin nahoru, nehovoře o nákladech a nehovoře o tom, že tohle je nejdražší marína na planetě, tak proč nejsi tam dole, jo? My jsme dlouhý léta dole byli. Vyzkoušeli jsme tam 2 maríny, marínu Kaštela, která je 7 kilometrů od letiště a je bezvadná pro lidi, kteří jenom přiletějí do Splitu, taxíkem přejedou na loď a za hodinu jsou na jiný destinaci. My jsme to z první lodí dlouhý léta takhle dělali a ta marína Kaštela je vlastně jako přesnej opak týhle maríny. Jo? Je taková poloprůmyslová, lidi tam furt ty lodě brousej, pilujou, servisujou, takže když tam přijedete, tak jste vlastně jakoby na dílně. Jo? Tam kravál, bordel, je to obrovská čártrová báze, takže pátek, sobota je tam fakt jako složitý. A je to jenom parkoviště. To znamená, loď vaše se tam jenom bimbá a žádný další služby tam moc nejsou. Co mám na mysli další služby? Třeba parkování pro auto. Auto tam parkuje na otevřeném parkovišti a to někdy chcete a někdy nechcete. Takže jsme po pár letech té Kaštele se přesunuli na opačný extrém, což byla marína, kde měl dlouhý léta svoji megajachtu Richard Chlad a byli jsme tam sousedi. A to je marína v hotelu La Le Méridien. Ono se říká Split, ale ono to technicky je pod Splitem, je to podstrana, jo. Ta marína je hodně podobná týdle, to znamená, máte gigantický 5hvězdičkový hotel a shodou okolností u něj marínu. A stejně jako tady, ta marína a ten hotel nejsou propojený. Což za mě byl důvod, proč jsem tam nebyl tak spokojený, jako jsem tady.
tam ta marína byla takový jako mini biznísek několika lidí. Ty marinéros byli bývalí policajti, důchodci, všecko možný a lidi, kteří kolem těch lodí nic nevěděli a neuměli. Jo. Takže když jste cokoliv potřebovali, tak prostě jasně nic není problém, akorát, že se to nestane. Jo. Když máte posádku a svýho inženýra, tak vám to možná nevadí, tak to udělá někdo z vaší lodi. Jo. Ale já, jak jsem furt sám, tak já jsem z tohohle měl hroznou křivdu. V roce 19, to znamená před covidem, s naší druhou lodí, co jsme kupovali Funglnový Portofino 40 od Sunseekeru, tak jsem se rozhodl, že už ty Dalmácie mám plný zuby a má to ještě jeden důvod. My jsme v tu dobu na tu loď hodně jezdili i v mimosezóně. A Chorvatsko v mimosezóně, já tomu říkám, to je syndrom Karlovarský festival, jo? Pokud do Varu jezdíte týden v roce jenom na festival, tak jste přesvědčený, že Karlovy Vary jsou nejlepší město na planetě, že je to kulturní a společenský pupek Evropy a že vlastně, až budete mít pořádný peníze, tak se tam přestěhujete. Jo. Takhle jsem v tom žil já 20 let. Jo. A furt jsem o tom doma vyprávěl, jaký jsou ty Vary skvělý. A jsem pak jednou Pepu, Čipa a manželku přemluvil a jeli jsme tam na víkend někdy na jaře. A oni, jak mě mají strašně rádi a jsou hrozně hodní, tak tam jako den tak jako mlčeli. My chodili těma prázdnejma varama popsanejma tou azbukou. A oni říkali, a co ti tady jako na tom přijde tak dobrý? Jo? A já jsem jim to pak vysvětlil, že jsem prostě zvyklý, že vlastně celá ta kulturní Praha je v těch varech, když jsem tam já na tom festivalu. No a Chorvatsko je stejný koncept. Pokud jste byli v říjnu na Visu, tak víte, o čem mluvím. Já tam byl. Jo, prostě funguje. Pokud jste byli v Baška vodě v březnu, tak víte, o čem mluvím. Já tam byl. Funguje tam jedna restaurace v kopci, všechny restaurace jsou zavřený, zatlučený v okna a ta jedna restaurace v kopci funguje pro ty domácí samozřejmě, jo? Takže prostě na menu mají bosanský lonac a takovýhle věci a ryby nemáme, protože ryby nemáme prostě, jo. A tohleto je problém Dalmácie a i Splitu. Byť je Split gigantický velký město, tak není o turismu prostě. Takže když tam přijedete, jako jsme tam jezdili my v prosinci na Mikuláše a šli jsme do té hospody, kam jsme chodili půlku léta, tak ten majitel nás jako samozřejmě strašně rád viděl, pozdravil a říká, vy chcete fakt pizzu, protože jestli jo, tak já kvůli vám tu pec musím, já to udělám, já ji kvůli vám odstartuju, ale rozumíme si, jo, sem chodí teďka lidi na kafe. A tohle Istrie nemá. Ty z vás, co Istrii znáte, tak víte, že tady tohle je New York, jo? Tohle nikdy nespí. Tady 1. září, což je shodou okolností dneska, začíná sezóna bílejch lanížů, na jaře začíná sezóna čerstvého vína a ten turismus na Istrii běží 24/7 365. Takže já jsem sem v tom roce 19 přejel s tím Portofínem a myslel jsem si, že už do té Dalmácie jezdit nebudem. Myslel jsem si to docela prorocky, protože pokud si pamatujete, co se stalo na podzim 19 a na jaře 20, tak víte, že přišel covid. A já celý ten covid, celý ty pekelné restrikce a celý ty omezení strávil tady na jachtě v Rovinni, v krásném počasí. A Chorvati měli na rozdíl od nás, na rozdíl od Babiše, tak Chorvati měli ty opatření strašně rozumný, takže proč byste zavírali hospodu, která má zahrádku, že jo? Teď stejně ty lidi sedějí na zahrádce, takže tady až asi na 2 týdny, kdy i tady byli vybátí, tak se ten život nezastavil a neupadl do té pekelné covidové deprese. Takže my jsme byli strašně rádi, že jsme se můvnuli sem na tu Istrii, kterou vlastně Lucie, já i Pepa úplně milujem. Když se podíváte tamhle na ten hotel, tak to, co vidíte před tím hotelem, tak to je michelinská restaurace, takže máme v Maríně michelinskou hospodu, že když opravdu dostanete záchvat, že už těch ryb a čevapčičí máte dost a že chcete nějakou kostku ve skluzu, tak tady ji máme. Jenom v Rovinni jsou 2 michelinské restaurace a na Istrii, která má 200 000 lidí, tak jich je 5, jo, znova podotýkám. OK, tak do michelinské hospody nejdete každý den už kvůli tomu, že se tam člověk vždycky jako nají moc, ale chci tím říct, že to kulinářství je tady na úplně a celá ta kultura a
možnosti objevování věcí jsou tady na úplně jiném levelu, takže nevím, kdo z vás ví, že tady existuje gurmetská kozí farma Kumparička, kde vyrábějí a prodávají archivní kozí sýry. Jo. Já jsem nevěděl, že taková věc existuje, než jsem se tam vypravil. A funguje to tak, že představte si kubánský cigárový bar, akorát, že místo smrdutých doutníků vám tam dávají smrdutý archivní kozí sýry, ke kterým vám dávají rozpuštěnou čokoládu a vy si myslíte, že to je úplná bláznivina a jenom do bodu, než to ochutnáte, pak už nechcete nikdy odejít. A už nechcete jíst nic jiného než archivní kozí sýry v Kumparičce, jo. Stejně tak tady jsou úplně miniaturní lokální výrobci fantastických pršutů, fantastických vín, jo. Čili to, co Dalmácie nemá a nikdy mít nebude a vždycky bude chcípat na úbytě toho sezónního biznesu, tak Istrie není sezónní biznis. Istrie je 24/7 a opravdu ten region tady má strašně co nabídnout. Takže proto my v té mimosezóně, kdy v Dalmácii chcípnul pes, tak té mimosezóně jsme tady, přijedeme si z Prahy tím naším elektrickým autíčkem prostě sem, pobydeme tady 3-4 dny, ani nikam nejedem, protože tady zase je ta nevýhoda, že moc není kam jezdit a kam byste jezdili z Rovině, která je nejkrásnější, jo. Takže obejdem tady známí, dáme si dobrý večeře, nadechneme se slaného vzduchu a pak jedeme v klidu zase do Prahy, do té listopadové šílenosti. Takže já jsem tady před tím covidem zvažoval koupit pozemek a postavit barák a gratuluju si a do konce života si budu gratulovat, že jsem to neudělal, protože ten barák neposunete, ale tu jachtu jo. A my díky tomu máme to nejlepší z obou světů, to znamená v létě ta Dalmácie, ty famózní ostrůvky, ty opuštěný zátoky, z čehož nic na Istrii není. Jo, tady je takovýto pobřeží a la Itálie. Rovný pobřeží, skála a moc u toho ani nejde zakotvit a vůbec se tam nejde vykoupat, protože by vás tam ty vlny umlátily. Takže když chcete žít ten můj country life, tak stejně do té Dalmácie musíte, já tam strašně rád na to léto vždycky spíchnu, protože jak víte, jsem tam prostě za den, jo. Tak počkej, co jsem tady ještě chtěl říct. Jo, když jsme u té Dalmácie, tak chci říct svůj názor na to, co se hojně diskutuje, cenová úroveň v Dalmácii. I já, člověk, který není úplně cenově senzitivní, jsem zaznamenal to dramatické zvýšení. A co je úplně kuriózní, zvýšení cen myslím, jo. Co je úplně kuriózní, to zvýšení cen se docela vyhejbá těm nejkvalitnějším už tak drahým místům, ale největší nesmysly si říkají místa, který za to v podstatě nestojí, jo. Já je tady nebudu jmenovat, protože nechci nikomu likvidovat biznis, třeba to mělo nějaký důvod, ale musím říct, že po téhle sezóně jsem si ze seznamu vyškrt několik míst, kam jsem jezdil 20 let. Fakt. A byly to takový ty obyčejnější, jednodušší místa, tak tam ten ceník vzali krát 2, ryby naházeli na začátku sezóny do mrazáku, takže nic čerstvého tam nemáte. A když si tam zamřenku prostě pro 2 lidi jsou schopný mraženou, podotýkám, jo. Říct 150 €, tak OK, tak třeba někoho na to najdou, ale vávra to určitě nebude, jo. Takže fakt jako hrozně nerad, musím potvrdit tyhle ty trendy, ale za mě se to koncentruje do těch věcí, které stejně s lehkým srdcem vyškrtávám. Stejně tak, když vylezete ze Splitu z letiště, tak tam bude velký stojan taxi do centra 50 €, ale taxikář si pak řekne 80, jo? To tak prostě tady bohužel teď je a jsou to jediný 2 negativní příklady a proto je tady vypichuju, protože jinak jsem se letos tak jako vždycky v Chorvatsku setkal jenom s ultra skvělejma službama anebo s ještě lepšíma. Jo, uznávám, může to být tím, že prostě mě ty lidi znají a lezu furt na stejný místa, jsem na ně milej a po všech stránkách jako dobré, jo. Ale skutečně to, co jste viděli třeba v tom Splitu, tak já dám ten příklad s tím taxíkem, jo. Když jel Ivo z toho letiště, tak skutečně po něm ten taxikář chtěl 80 €,
po mojí manželce, po všech taky. A když jsem pak poslal toho svýho taxikáře, aby mi sehnal tu chladicí kapalinu, tak jí scháněl celý dopoledne. Nakonec jí sehnal 15 kiláků za splitem a včetně nákupu té kapaliny a destilky se jako kroutil, jestli mu dám 100 euro, jestli to není moc, jo. A chci tím říct, že prostě ty kontrasty... Hele, Braille mi hlásí, že se jdou vypnout, tak já je budu... Já je musím vypnout, protože Braille se mi přehřály, jo, tak omlouvám se, že vypadám takhle, jak vypadám, ale já to chci dopovídat. Setkal jsem se tady opravdu s famózníma službama a se službama, které jdou daleko za rámec toho, co odpovídá té ceně. A říkal jsem to v několika těch denních příspěvcích, že vlastně to fakt vypadá, jako by ty dvě Chorvatska, pardon, jako by to Chorvatsko bylo složené ze dvou zemí. A je mi hrozně líto všech těch strašně tvrdě pracujících lidí, kterým tady těch pár zlatokopů prostě ten biznis likviduje. Jo? Je to stejný jak u nás. Taky máte spoustu skvělých míst a pak přijdete někam, kde neberou karty, ještě jsou na vás drzí. Jo? Tak to nechceš. Tak pojďte jenom rychle projet ty moje pozitivní tipy na ty hospody, který fakt s klidnou duší a s klidnou jako myslí vám vřele doporučuji na příští sezónu. První věc je restaurace Barsa, můj kámoš Gordan, na poloostrově Pelješac. Ta je skvělá v tom, že se tam dostanete bez problémů autem. Je to opravdu na poloostrově Pelješac, je to na jeho úplném konci v zátoce loviště a bacha, ty hospody jsou tam asi 3 vedle sebe a dobrá je jenom ta jedna a druhýho bacha, ta Barsa má hodnocení 3,1. A to hodnocení 3,1 vzniká z nepochopení, protože ten Gordan tam prodává jenom to, co ten den má. A nemá nic v mrazáku a nemá nic prostě, co ví, že je nekvalitní. Jo? A někdo na to holt není zařízený. Takže kdo máte chuť na famózní, lokální, starochorvatsky upravenou rybu, kterou frajer před váma v moři očistí, před váma hodí na grill, tak vůbec neváhejte, můj kámoš Gordan, restaurace Barsa, poloostrov Pelješac. Co je už trochu z ruky, ale taky se tam dostanete trajektem a taky to doporučuji na návštěvu, je Lastovo, restaurace Porto Rosso. Tam jezdíme strašných let a skutečně ryby, prostě všechno, co si tam navymýšlíte, tak dělají strašně dobře a je tam i hrozně milá obsluha. Opravdu Porto Rosso na Lastovu taky doporučuji. A poslední, co je úplně nejsnadnější, protože tam jste za 2 hodiny ze Splitu trajektem Petar Hektorovič, je Pojoda na ostrově Vis. Ten Vis je bezvadný v tom, že tam můžete strávit celou dovču. To je tak velikánský ostrov, že se divím lidem, který to Airbnb zapíchnou ve Splitu a nedojedou tím Petarem Hektorovičem na ten Vis a to Airbnb si nevemou na Visu. Jo. Zkuste to, udělejte to takhle. A pokud to uděláte, tak neváhejte Pojoda na Visu. Tím, že se mi vyply ty brejle, tak už to vemu jenom letem světem. Proč já jsem tady furt nasádlenej v tom Chorvatsku, jo? Jaký vidím obrovský a nepřekonatelný klady tady toho Chorvatska. Tak za mě počasí plus příroda, jo? Když jsem ukazoval to italský pobřeží kolem té Ancony a to chorvatský pobřeží na té druhé straně, tak kdo jste někdy viděli mapu, tak jako si umíte odpovědět, tak kdo jste tady byli, tak taky. Prostě ty nekonečné ostrůvky, ty nekonečné zátoky v dostupné vzdálenosti od Prahy nikde jinde nenajdete. Jo, to prostě nejde porazit. Už jsem tady chválil jejich servis a je to pro mě druhý důvod, proč jezdím do Chorvatska. Já jako víte, že částečně spíkuju chorvatsky, takže tady dobře domluvím, oni to mají rádi, když tou mojí lámanou chorvačtinou se s nima bavím a nevytahuju na ně angličtinu. A když s nima budete mluvit česky, tak si taky budete rozumět samozřejmě. Jo. Takže tohle to je pro mě další věc. No a to padá do celého takového toho slova kultura. To znamená,
Já jsem byl před těma, nevím, kdy to začalo, ta válka v té Sýrii a ty uprchlické krize, já jsem byl ortodoxní vítač, protože jsem si fakt myslel, že to zvládneme, jo. A dneska vidím, že jsme nezvládli nic a že jenom shodou okolností, že Česko, Polsko, východní Německo, Maďarsko, Slovinsko, Chorvatsko pořád vypadají tak, jak vypadají. A aniž bych se do toho chtěl dál pitvat, tak se bojím, že tato vynucená výhoda, možná naše neobliba u těch imigrantů, já nevím, jo. Takže do budoucna pro lidi mý generace bude obrovský důvod, proč se tomuhle regionu věnovat a zůstat mu věrnej. Možná to Gen Z má jinak, já nevím, můj Pepa to určitě má jinak, ale já to mám takhle. Já prostě do míst, který jsem znal, když byli ještě běložský, v Evropě myslím, tak jezdit nebudu. Já nemám problém být v Dubaji, protože tam jsem já jejich host a nemám problém se chovat podle jejich not. Ale nerozumím, proč bych se měl chovat podle jejich not ve Frankfurtu, v Mnichově, v Lipsku, v Drážďanech, v Paříži, v Monaku, v Londýně. Ne, já nebudu. Soráč. Fakt nebudu. A v Praze to zatím není a v Chorvatsku to nebude nikdy. Protože tady skutečně to náboženství, to křesťanství, ten nacionalismus, a teď to myslím v dobrým slova smyslu, jo? Pořád nezapomínejme, že si tu zemi v 90kách krvavě vybojovali na Srbech za použití samopalů, který furt mají doma za trámem schovaný tady ty lidi. Jo? To jako neskončilo. Takže jsem si jistý, že Chorvatsko si svoji kulturní identitu udrží a těch 20 let, co já se hodlám ještě udržet při životě, který pro mě jsou rozhodující, tak to bude minimálně cíl mých prázdninových putování. Může se klidně stát, že tady budu trávit víc času, než si dneska dovedu představit. Takže kultura Chorvatska, servis a příroda, jako pro mě nepřekonatelný důvody, proč tady být. Jediný katastrofický, záporný důvod, a za to nemůže Chorvatsko, ale za to může částečně finanční a hospodářská krize, částečně způsob, kterým vláda řešila pád ČSA, to znamená neřešila, je otřesný letecký spojení mezi Chorvatskem a Prahou. Do Istrie se přímo nedostanete vůbec, takže vy sice můžete být za 6 hodin letecky v Dubaji, ale za 10 hodin autem v Istrii a mě fakt to řízení ani v té mimosezóně, kdy jsem na těch dálnicích sám, tak mě fakt jako nebaví, jo. A na Istrii se mimosezóně dostanete Lufthansou přes Mnichov, ale je to celý den ztracený, jo. To, co máte v létě do Splitu, že ve 12:25 sednete prostě do letadla v Praze a odpoledne jste za hodinu něco ve Splitu, tak to je skvělý, ale to je fakt jenom v sezóně a ta Istrie s Prahou žádný spojení nemají. A za mě je to teda strašná ostuda. Je to strašný důvod, proč víc Čechů nemá baráky, nemovitosti prostě tady, protože prostě ve 30 je vám to jedno, že se hrkáte autem, ale v 60 a dál ne. V 60 si chcete vzít aktovku, protože všecko vlastně v tom baráku na té druhé straně máte a chcete si sednout do letadla a za hodinu z něj vylézt. Takže to, že z Puly se dostanete do všech míst v Anglii, ale do žádného v Česku, je prostě strašný zlo a za to nemůže Chorvatsko. Jo. Takže tohle je úplný wrap-up tady toho mýho letního projektu. Moc vám všem děkuju za pozornost, byli jste bezvadný, hrozně jsem si to užil, fakt děkuju za tu interakci. Spousta z vás, kromě veselých reels, který mě pobavili, jste mi poslali praktické informace, které jsem použil. A když budeme živí a zdraví a bude nás to bavit samozřejmě, tak se tady můžeme příští rok zase sejít. Mějte se všichni fantasticky, nenechte se skrušit tím, že dneska už je 1. září a zítra začíná školní rok a užívejte září, který pravděpodobně bude nadstandardně teplý a přejte nám jachtařům, kterým to nadstandardní teplo už na tom moři začíná fakt dělat problémy, aby jsme na svých lodích našli technické řešení, které to vyřešejí.
A kdyby ne, tak to naše civilizace nějak zvládne, jo. Ale jak budeme dochlazovat jaderky, když se nám oteplí, jak budeme dochlazovat naše průmyslové procesy, já fakt nevím. A nejsem si jistý, že to někdo ví. A hlášky politiků, že přejdeme na vodík a ten to vyřeší, si myslím, že jako už nebaví nikoho. Takže dávejte na sebe pozor, užívejte zbytek roku 24 a kdybyste se už neviděli, tak hezký Vánoce a všechno šťastný v 25. Čau, váš Radovan. Ahoj.